Domeček Band a zahrajeme vám svou trapnou písničku, kterou jsme složili asi před 10 minutama a už dopředu vám říkám, že kdybyste náhodou chtěli, aby jsme vám ji v rámci projektu někde zahráli ještě jednou, tak v žádném případě. Na jaře, zapálím si na koře, na jaře, zapálím si venku. Roste šiška na stromě, potom z něho padá, roste kvítko ze země, jen potom spadá. Za 2 roky na jaře, nekouřím už na dvoře, za 2 roky na jaře, zapálím si v komoře. Thank you.